Ten pocit, když chceš zachránit princeznu, ale potkáš obchodníka, který ti nabídne za tvoje brnění novýho kámoše? No já myslím, že mě by se tohoto nikdy v životě nestalo, ale dneska tohoto štěstí mám. Vítejte lidi u hry, která se jmenuje Senia a Oscar, a v této hře budeme se snažit zachránit princeznu. Jak už vidíte, tady úplně krásně bojujeme proti různým nepřátelům a naším cílem je se pořádně vylevlovat, nakoupit nový brnění, protože přece jenom tamto brnění jsme právě použili na to, abychom získali tady tu rostomilou kočku, takže máme aspoň takovýhle kámoše. No a nicméně, co se stane, když umřeme? Stane se na 100% to, že v podstatě prostě půjdeme úplně od začátku a naším cílem je se prostě dostat to nejdál. Jak vidíte, je to úplně totálně plně automatický. Já můžu maximálně dělat vždycky nějaký speciální útoky, jak si můžete všimnout, vždycky můžeme kopnout. A další speciální útoky se nám odemknou až na nějakých vyšších levelech. Prostě naším cílem je se co nejvíc vylovlovat v průběhu právě těch stagech a já doufám v to, že prostě my to prostě zvládneme. Jako jo, prostě budeme furt dostat a pokračovat dál. Teda samozřejmě, pokud neumřeme, jako třeba, no, teď už to bylo fakt jako tak, ale myslím si, že to chcípnu. No jo, je to tam, ale pojďte, chcípnul se vám, ta kočka mě odtahuje. Takže co se bude dít teďko? Podle mě si budeme moci vytvářet nějaký nové věci, upgradey, anebo třeba i můžeme třeba se levelovat, uvidíme. Tak či tak, ale pokud by se vám videjko líbilo a chtěli byste třeba pokračování, tak můžete hodit třeba like. Budu sakramensky moc rád, že to videjko hodíte like a jo, jdem se o to instantně vrhnout. Ještě takhle na začátek bych ještě mohl zmínit, že mrkněte si ještě takhle jdou do popiska videjka na merch. Prostě mi jde jenom o to, aby vám to nový triko neuniklo, protože je fakt hezký. Nic, aby se o to instantně vrhnout. Takže co teda můžeme udělat? Máme teda tady nějaký dvě hvězdičky, jeden gem a 35 coinů. To znamená, že teda můžeme si za ty hvězdičky teda nějak sami sebe teda upgradeovat. To by bylo celkem fajn. Já bych to viděl na to, že bychom se teda upgradeovali právě třeba v útoku, takže máme jednu hvězdičku do útoku a mohli bychom dát ještě jednu hvězdičku třeba tady naší kočce. To bychom jí ale dali. Možná teda taky do útoku, ať máme prostě větší útok a dostaneme se dál. Zároveň teda za ten gem můžeme získat nějakou novou věc, která na sebe, jak to teda jako vypadá. Takže si můžeme teda něco krásně ukovat a uvidíme, co to teda bude. Schválně? Kámo? Legendárka hned na začátek, jak si legraci. No tak to bych třeba reálně nečekal. OK, tak to je mega hustý. Tam má 60, jakože. Jo, OK, počkej. 60 jakoby to stojí a přidám to 30 HP plus critical a plus 20% do lootu. To je mega dobrý. OK, tak to si equipnem, máme nové bodky. Zároveň teda koukám, že v shopu si potom můžeme kupovat nějaký nové věci. Bohužel to teda stojí hromadu peněz, takže to si nekoupíme nic a pojďme se mrknout na mapu. Jasně, tady máme teda koukám, že stage, na kterých se prostě musíme nějak dostat. A musíme se nějak prostě probojovat. Nějaký malý boss asi nejspíš bude na stage 10, takže uvidíme, jak to dopadne. Nicméně teda je vždycky škoda, že vždycky začínáte úplně kompletně od začátku, jo. To mně přijde, že je fakt strašná škoda. Ale jako věřím tomu, že se probojujeme docela dost rychle, takže věřím tomu, že to dáme. Už zvlášť jenom proto, že každá ta stage, když do ní vlezete, tak vždycky máte plný HPčka. To je prostě super. Hele, schválně, ta kočka, ou, hej, máte útoky docela dobrý. To se mi celkem líbí. Kopni ho, maj. Jsme ve stage 3, docela se začínáme probojovávat dopředu, což je docela fajné, takže hezky, pojď to útok, hezky kočičí. Chtěl bych to potom prostě nějak asi jako upgradeovat tu naší postavu, abychom se samozřejmě dostali prostě nějak jako teda jako dál, jo, přece jenom. Třeba aspoň na tu stage 10, já bych se třeba spíš dneska rád dostal třeba tak na tu 20, 30, uvidíme, jestli se tam vůbec probojuje. Tam taky hodně záleží na tom, jaký máte level, jo. Přece jenom prostě jako ten váš level na tom taky podle mě hraje roli, ale hele, já tomu věřím, že se prostě dostaneme někam. A je hrozná škoda, že u té hry není vůbec žádná hudba. Já třeba teďko reálně nechápu, proč tady žádná hudba vůbec není. Je to takový trošku jako pro mě hrozně podivný. Když už je to takováhle prostě dobrodružná hra, tak jako dohá, já bych do toho dal nějakou tu hudbu, ne? Prostě jako když už, tak už, jak se říká, že jo. Sakra, teďko tady teda docela dostávám jako na zadek, vidíte sami, že ne, chcípnul jsem, no a mám takový dojem, že ve stage číslo 5 jsme skončili i minule, ale nejsem si moc jistý. Nicméně tak či tak je to docela dost na prd. Protože nemáme žádný gem. Jo, to je jaký dost na prd. Takže hele, co teda upgradeujeme? Pojďme si možná upgradeovat teda HPčka, ať máme lepší a můžeme si v shopu teda koupit nějaký nový věci. Vidím to teda na meč, teda tady v tom případě to je dýka. Takže koupíme teda dýku, budeme mít plus atak 10%, no plus 10 atak, že jo. Ještě zároveň máme teda 111 coinů, takže bych to teda viděl na to, že bychom mohli koupit buď štít, anebo něco na sebe. Co mi to přidává? Defense plus 3 a tohleto.
je regenerace plus 5, toto triko je HPčka plus 50, boty teda bohužel teda jako dávat nemůžem. Takže bych to teda možná viděl na to triko, jo, protože to dává teda HPčka plus 50, regenerace a ten štít mi přijde jako jenom na prd. Takže dáme HPčka a pojďme se teda ještě equipnout, protože to nemáme equipný, jasně. A ještě toto equipní, no a nádhera. Pojďme teda pokračovat dál, dáme battle a jdem zase samozřejmě úplně pořádně bojovat. Teď jsem zvědavej, kam až se dostanem. Týká se, ty útoky jsou teda daleko lepší. Všimněte si toho, že já už dávám 30 damage a máme gem. Tak skvělý, tak ten gem potom můžeme využít na to, aby jsme si teda udělali nějaký další jako věci. Jako nevěřil bych tomu, že teda jenom díky tomu, že teda máme nějaký jako úplně totálně nejhorší tričko, tak jakože úplně totálně takhle to tady jako budeme dávat. A zvlášť už tyjo, ty kráso, některý ty útočníky mi přišlo, že jsme skoro dávali na jeden hit, ale je možný, že se mi to fakt jenom zdálo. Ale to nic nemění na tom, že jsme už konečně ve stage číslo 5, takže můžeme tady pořádně dělat nějaký ty speciální útoky, abychom se teda přes ně dostali. Protože ty dávají docela už dost velký damage, kámo, dostal jsem se do šestky, nice. No tak to je paráda, hele, tohle prosím tě kopni, ať vypadne, nice. Hej, to se fakt podařilo, konečně jsme teda dál, zároveň mám teda pátý i level, což je teda taky mega dobrý, hele, pojď tohle dostat nějak. Musíme tohle chobotňáka dostat, hele, to byl další jako mini boss a teďko, ne. Počkej, to je jakože možná stage, já nevím, jak moc to tady je přesně jako takhle dělaný, no. Skvělý, jsme v další stage, stage číslo 7, no má já zírám, že to takhle teda proplouváme, takhle úplnou náhodou mě teda přijde. Ale hlavní je, že se to konečně dostáváme dál, budeme mít zatraceně hodně teďko coinů, díky tomuhle tomu. A věřím tomu, že se třeba možná ještě dostaneme do osmičky, i když trošku nad tím pochybuju, protože ještě tady jsou nějaký jako ty útočníci. A tohle by si mohl dát třeba na ten hit a jo, kámo, jsme po smyčce, kecáš. Dokonce i v devíce, ne, děláš se legraci, kámo, o to, že se dostaneme ještě možná, tyjo, až jako do desítky. Jestli se dostaneme do desítky, ty kráso, já budu tak mega happy. Tam jde hlavně teďko o to, že já teda jsem předtím nepoužíval moc právě ty speciální útoky, a který já teďko používám, takže ty hodně asi dělají teda, no. Ještě kámo, ne, ještě poslední dva tyhle ty žraloci, ne, neříkej mi, že se teďko teda k tomu ne, no jo, už jsem umřel, takže hele, přesně na konci stage číslo 9 jsme se zasekli, je to teda velká škoda, ale bohužel se s tím teda nedá nic dělat, takže pojďme použít ten gem, pojďme si teda teďko něco vytěžit, nebo vytěžit, vydobit. Vypadá to, že tentokrát teda bude asi něco úplně totálně common, ale hele, počkej, něco teda na sebe, ukáž, je to teda lepší nebo ne? No asi, že hele, plus 40 mi to teda dává, takže nice. Toto teda můžeme prodat. Mám teda teďko v tuto chvíli 477 coinů, což je docela dost. Takže v tom případě, počkej, kolik stojí tohleto? 780, to je docela dost, to pak jako koupat nebudu. Mohli bychom si koupit ještě tak ty boty, i když ty boty ne, počkej, já mám vlastně lepší boty, proč bych si kupoval ještě boty, že jo? Koupíme si asi lepší meč a tak plus 10 mi to teda dává, počkej, to tam je teda 20, takže tady máme 10, ok, jo, takže lepší nožík si teda samozřejmě koupím. Koupíme si i samozřejmě lepší teda ten štít, ten celou dobu máme furt neustále ten základní. A můžeme si koupit samozřejmě ten šátek, protože ten nám dává regeneraci. Jinak v tuto chvíli teda bohužel teda nemůžeme mít nic dalšího, nemůžeme si nic moc dalšího teda koupit, to se potom musí prostě resetovat shop. Takže tohoto si prosím tě equipni, ten můžeš samozřejmě prodat, tohoto můžeš taky equipnout a tohoto taky equipnout. Takže my máme kompletně všechno na sobě, co teda můžeme mít. No a v tomto případě teď stačí se dát nějaký upgrade, takže bych to teda viděl na to, že bychom si mohli dát, počkej, leg punch nebo slash, hele, ten nový útok, ne? Já právě nejsem si moc jako jistý, je možné, že se mi to teprve odemkne, jo, i ten fireball vypadá to na to. Takže to vidím spíš na to, že uděláme teda to, že bychom si teda zvýšili útok, dáme teda útok zvýšený kočce, útok mě dáme zvýšený a dáme samozřejmě i mě teda větší hápka. No a jdem se to vrnout, hele, bo už se to dává, že jsem teda u té stage číslo 10 nebo pojedu od té, jo, jdeme od pětky, aha. Já, tak to je dobrý, že vlastně jsem to vždycky jako postupem dává, takže vlastně ve finále, když já dosáhnu té 10, stage, tak už potom jedeme teda od 11. Jo, pokud ji porazíme. Takže to je mega dobrý, jo, to se mi fakt líbí. Jsme teda v té devítce, tu devítku musíme porazit úplně totálně co nejvíc to jde lidi. Já tomu věřím, že prostě tu devítku dáme. Jenom to musíme teda nějak jako udělat, no, prostě musíme tu devítku porazit, věřím tomu, že se dáme a jestli se mi to nepodaří, tak jsem vajzlu. Máme teda už jen polovinu HP, kámo, věřím tomu, že to tady nějak dáme, šup. Hele, jsme na poslední stage, šup, tu dáš, kámo, poslední tady ten žralok podělaný, nebo co to je a je to. Skvělý teda, tak pojďme teda dát ještě 10. stage, já věřím tomu, že tu 10. stage máme dáme, protože když ji nedáme,
uděláme, tak jsme v řiti a budeme to zase dělat od začátku. Já už tu 10. stage právě chci mít za sebou, aby jsme právě se mohli vždycky potom už dostat právě od té 11. stage, prostě to chci. Ale tak tyhle ty vypadají, že jsou fakt jakože poslední, takže by to snad neměl být takovej problém, protože oni tyhle ty nejsou nějak extra silný, ne, ten poslední kámo. Dělej, dostaň ho. Ne, musel jsem chcípnout, že jo. No to je jak naschvál do háje, ale pozor, můžeme si něco ukovat, takže pojďme si ukovat nějakou novou věc na sebe. O, kámo, ne, skoro legendárka to byla do háje, tak to by bylo fakt super, ale bohužel no. Takže hele, já to vidím na to, že si dáme teda větší hápka a možná i ten atak si trošku zvýšíme. Tady tohle teda máme úplně kompletně nový, je to za 780 coinů, to je mega dobrý, dáváme to plus 60 hápek a zároveň loot plus 30%, takže to bude velmi dobré. Můžu si i něco koupit, máme 633, hele, nová dýka, ta vám vydá ještě plus 10 atak. Novej štít plus nový i defense, jasně. A nebo dokonce i něco na hlavu, ok, ale já bych to teda možná asi viděl teda na právě ten nožík, to určitě. Pak to teda vidím na ten štít a co mi teda dává tohleto, regeneraci, jasně. Tak když teda prodáme ty staré věci, tak bychom to teda tak mohli udělat. Ale tohleto teda si equipnem, tohleto si equipnem, teď dáme sell all a máme 600 další. Takže to vidím teda na samozřejmě tuhletu hučku a pak tady máme teda tohleto, to mi teda dává plus ještě stovku, tak ještě hodně HPček, ale to teda bohužel na to už peníze nemám. Takže prosím tě, tohleto si equipni, máme teda regeneraci na 500, což je docela dobrý, tohleto můžeš prodat. No a můžeme se vrhnout do toho znova, lidi, já vám říkám, já tu 10. stage dneska dám. Jako ne, že ne, v té 10. stage teďko vůbec jako nemáme konkurenci, to je totálně šílený, jak jsem se naupgradeil. Ty kráso, very, very good, jo, má jsem spokojený, protože vidíte to, jsme v 11. stage, je to úplná parádička. A hlavně dáváme 70 damage, jo, asi jak dáváte 70 damage, tak je to úplně totálně hrozně znát, jako prostě jak jste prostě naupgradeený. A to ani nemluvím samozřejmě o tom, že máme teda samozřejmě i vylepšení teda jako HPčka a všechno, jo, ale prostě je to hned něco jiného. Už jsme v 12. stage, ty kráso, jedu jak svin, jako normálně nemůže mě nikdo zastavit, takže já jsem mega happy, možná dokonce dám i normálně tu 15. stage úplně na pohodu a třeba se dostaneme ještě dál. Fakt jako, že jsme hodně teďko dobře naupgradený a mně se to mega, mega líbí. A to ani nemusím používat skoro tady tyhle ty skilly, jo. Já jsem teďko ten skill udělal na to jen kvůli tomu, že jsem se v fulzovkách jakože nudil, jo. Protože, hej, jako já tady fakt jenom na to koukám a čumím, kam až se dokážu dostat. Je to fakt neskutečný. No má, nečekal bych, že se ve 13. stage ječko jdeme do 14. a vlastně ve finále já jsem se furt nedostal ani za polovinu hápek, jo. A furt ještě neustále tam máme i tu regeneraci. Vidíte sami, jak se mi regenerují hápka, to je šílený. Kámo, fakt, že 15. stage, tohoto bych reálně fakt nečekal, že se sem dostanu po tomhletom obřím upgradeu. Oh, hele, pozor, to je úplně totálně nová jednotka, takovýhle had, který mi, kámo, neudělal vůbec nic. Co se děje? Prostě já jsem tak naupgradenej, to je šílený. Kámo, 17. stage. Já má zírám. Prostě úplně totálně nejvíc na pohodu. Jako je to fakt šílený. Já nevím, co mám dělat. Jako nevím, jak ho mám zastavit, toho mýho týpka. No a teď už jsem se teda dostal konečně poprvé teda za polovinu, což já teda teďko zírám. Co se týče hápek, teďko mám na mysli, jo. Prostě už jsem se dostal teda jako za polovinu hápek a je možný, že ta 17. stage pro mě bude finálová, ale taky není. Máme 18. Tak uvidíme, kam se dostaneme až ty 18. Jestli to dostanu, jestli to dotáhnu až na konec, až do té 19. Ale myslím si, že tu 20. neporazím už. To už asi ne. No, ty krásu, ty moje hápka, tak ty jsou fakt teďko docela dost jako na malém bodu. Ty jo, hele. Já myslím, že možná ta 19. No to je jasný, ta 19. je pro mě jako konečná. Ty kráso. Ale dostal jsem se zatraceně daleko. Vlastně my jsme se probouřili teďko 10 stagema. Úplně to teda na pohodu, má fakt zíra. No na to, že mám teda jeden gem za to, to teda je celkem docela dost málo. No a tak nevadí. Pojďme si něco nového ukovat, schválně, co to teda tentokrát bude. O, oh, je to něco zeleného. OK, no a dýka, tak to vypadá velmi dobře. Ukaž, jaká ta dýka je. 550, kámo. Hej, to je dobrý. Takže kolik dáváme damage? 40 a critical máme na 10. No tak to je dobrý jak sviň. Zároveň máme teda 5 možností, jak si naupgradeovat, takže samozřejmě si dáme upgrade na ataku, dáme si samozřejmě HPčka a naší číču samozřejmě můžeme trošičku upgradeovat, protože má je úplně totálně mimo. V shopu můžeme koupit nějaký nový věci, ale můžu si koupit dokonce i má nějaký lepší meč, budu mít větší damage, ale nebudu mít žádný critical, což je napr. Lepší je se spíš asi nejspíš koupit právě ten štít, ten bych možná bral, dokonce i
helmu, budu mít větší regeneraci. A tady koukám, že na tomhle tom, teda na tom triku máme teda teďko v tuto chvíli teda HPčka na 250, ale vlastně... Počkej, nechci shop. Vlastně tady máme kolik? 150, tak to by možná mohlo být, ale tady máme zase loot na 30, ale ten loot na ten na loot kašlu. Takže vezmeme samozřejmě lepší triko, vezmeme si asi lepší i boty, já nevím, možná spíš dáme tohleto a vezmeme si lepší štít. Ty věci si na sebe můžeme samozřejmě equipnout, dáme si tohleto a dáme si teda i to triko. Máme to teda kompletně teda vylepšený, tohoto můžeme prodat, máme dalších 1500, když teoreticky asi spíš koupím asi ten meč, protože jako ne, že ne, jo, sice lepší. Dobrý jako kritikál, je to dobrý, já tomu věřím, ale furt je lepší mít větší damage, protože damage je prostě OP, jo, prostě to je prostě daleko lepší. Takže hele, sell, to samý možná vidím i u těch bot, jo, protože mi to dá teda samozřejmě teda HPčka, bohužel teda už nebude mít žádný legendární věci na sobě, je to velká škoda, že já to prodal zpátky. Necháme si to, jasně, to prodám, má to fakt mizernou hodnotu a ty ale oproti tomu, jak jsem vypadal na začátku, vypadáme fakt teďko fešně. Takže pokud se vám videjko líbilo a chcete pokračování, kde by jsme se teda konečně dostali teda někam dál, kde já jsem v tuto chvíli teda na 20 už začínám. To je mega dobrý, to jsem nečekal. Že bychom měli teda příště možná i nějakého pořádného velkého bose, jo. Takže pokud o to tady máte zájem, hoďte like, napište mi to do komentářů a jo, můžeme natočit pokračování. Uvidíme se příště a zatím čus.